Když pořád dělám to samý, tak já teda jeho komenty vůbec nesleduju, kde se co vyjadřuje. Mě ten člověk omrzel po pár větách, co řekl. Ale jestli dělám furt to samý, tak doufám, že na to bude připravený, protože on říká, že dělám furt to samý, já přijdu, chytím ho a poletí, no tak když ví, co budu dělat, proč se na to nedokáže připravit, to uvidíte v zápase. Ten člověk po mně nepřibere vůbec nic, ten člověk je úplně bezcenný. Takovýhle člověk nemůže mít pás oktagonu. 100%. Víš co, jsou dva tábory lidí. Lidi, co mě fandějí, co mě ženou dopředu. No a pak pro ty to samozřejmě dělám. No a pak lidi, co mě chtějí vidět padnout, vole, a ty chci nasrat, že jo, takže... To je ve finále možná větší motivace. Takže já ty motivace mám dvě, že Terminátor nepadne. A hlavně, že se zahraničním soupeřem, ten titul musí zůstat doma. Ano, přesně tak. Já od té doby, co jsem v oktagonu, tak jsem tvrdil, že se chci stát šampionem minimálně dvou váhových kategorií. Moje kategorie je 84, já si to uvědomuju. Jediný dva zápasy, které by mě motivovaly v té 93 zůstat nebo zápasit dál, tak by byl Attila Vek, kdyby se konečně rozhoupal. A když se nerozhoupe, tak v Německu jeden frajer, který si říká rádo by Terminátor. Vememe, jediný Terminátor jsem já a já jsem připravený to dokázat. Všechny ty keci, co říká on, jsou naprosto zbytečné, že zažije dvě pekla. Ode mě určitě, od fanoušku doufám, a ani nenapadne na mě sahat na váze, vole. Do toho zápasu taky nemusel dojít. No. Kao mali sam već bio oformljen i dosta zreliji od svojih vršnjaka, upravo zbog sporta i košarke, tako da ja kad sam ušao u salu nisam imao taj vid dokazivanja kao što nemam ni dan danas. Ljudi znaju koji treniraju samo u sali, ja nikad na čoveka nisam nokautirao, nikad nisam povredio na treningu, nikad se nešto nisam dokazivao i uvek sam bio bolji na mečima nego u sali. Tako i sad, mislim da su to neke prednosti i mislim da su košarkaši jako povezane ruke i noge, ta motorika, tako da te neke stvari koje su ljudima i dan danas problem, meni su išle ovako. Okay, so this is my elementary school. And this is the first basketball court where I shoot the basket, yeah, when we play the basket. So this school, how it's looked nice, now it's very beautiful, you know. Back then we didn't have nothing. This playground, you didn't have the playground. School was all in some street art. It was very dirty, you know. So when I was young, in our neighborhood and in the most of, I think, also the parts of the city, only three things was important. And the first one, do you know to play football? The second one, do you know to play the basketball? And the third one, do you know to fight, you know? This is the only three things what was important. Yeah, we are doing a weight cutting, so I just have to sweat as much as I could, and it's possible. It's going really well. From yesterday for today, I already lost 5 kilograms. I hope now I don't have to stand naked on the scale. I cut my carbohydrate a little bit lower now, and a lot of water, a lot of protein, a lot of fat, but now I still feel I'm in good shape. Most likely at Thursday, that's the last day when I start to feel that, you know, I'm getting tired and there's not fuel in the engines. Teďka jsme v KTV shopu, nemám co na sebe, mají tady věci i Meloun, Míša Martínek, bude tady brzo i Octagon, takže všechny, tady zrovna Blackbeard Martínek, děláme nějaký plavky, budou tady všechny pod jednou střechou. Champ, Kozma, všechno máme, co nemáme, objednáme. Je to asi úplně jedno, kde to je, jen lituju těch kluků, co půjdou jako první nebo druhý na řadu, to asi bude neskutečný vedro, já už budu po 11. hodině, takže to bude fajn.
Jaký to uděláš, takový to máš. Já jsem s váhou měl problém jenom jednou. S datlem. Tady bych se ponaučil, dám si pozor. A kolik mi chybí, je úplně jedno. Je to tylový zápas, takže to schodíme. In Hungary, MMA is just starting to get popular. I could tell like I'm a much bigger star in Slovakia or in the Czech Republic than back here at home. But a lot of people are getting know me as an athlete. I think I just have to keep up the grind and working, and you know, I will be a popular star, a national star. About the result of my last match with Bojan, I feel like I won that match because of the result and how I and also Bojan felt about this match. I'm sure that everybody could accept a rematch. We met at the gym, actually. I went for a training. That was the point where I think we didn't think that it's going to be the result that we are a married couple. That's where we met. Yeah, it's a funny story. So this is the end of our little lovely romantic walk, and next to us at the left side here is the bar where we had the wedding. So as you can see, like, Budapest is a really nice city, but also it's a little one. Máme řeka, je o něco menší než já, hodně silový, Strompopoulos, nevím. Známe ho z posledního zápasu, kde šel s tím Toledem, Španělem hodně vyrovnaně, soupeř je starý jak já a má asi 13-4 nebo 15, nějak kolem 15 zápasů. A já mám docela řeky rád, jezdím tam každý rok na dovolenou, mám prostě rád Řecko, tu přírodu a všechno jídlo. A myslím si, že jsou taky ty bojovníci, jak ze starých bájí, takže to bude dobrý určitě. Budeme mít sílu, budeme mít určitě razantní údery, takže to si budeme hlídat, ale nějaký antistyl to nebude určitě. Tak v MMA jsem přesně, dá se říct, 2,5 roku a je to čím dál tím lepší, ale už znám tady ty parťáky, už se všichni známe a už je potřeba to začít posouvat tu přípravu, jestli u toho chci vydržet trošku dál a jezdit víc na ty kempy. Teď jsme byli v Polsku vlastně s Carlosem a úplně zase mi to ukázalo jiný rozměr a jiný profíky, že opravdu pak držet krok s tou světovou špičkou při nějaký práci na full time není úplně jako prdel, jo, ať co se týká jenom samotného tréninku nebo pak samozřejmě i zápasů na nějaký pokročilejší úrovni, ale musí se ten člověk pak rozhodovat, no, něco obětovat a rozhodnout se teda fakt na full time pro tu sportovní kariéru, pustit třeba nějaký svůj biznis, anebo prostě si to dělat rekreačně a věnovat se práci a budovat dál nějaký svůj biznis, no, ale nejde to dohromady.